Helsinku. Ještě, že tady takový to zábradlí, vole. Víš, jak se toho bojím vždycky. Tam je prezidentský palác. A nebo zmrzlináři, teď si nejsi jistý. Sun is shining. Díky za fotku. Jak mi ten telefon. Slavý město. Uvidím, co nám nabídne jižní strana. No ještě, že jsem tomu šel jel výtahem.